přílet ještě Wilfried a napravo Kušnír. Dobrý Kušnírův centr a gól! Juraj Kucka! On se často tlačí do zakončení a tentokrát mu to zase vyšlo. Jen tak, že ten míč nezasáhl už Bonny Wilfried, ale nakonec přece jenom Spartané našli dostatek volného prostoru uvnitř pokutového území a v podstatě na hranici brankového území. Dva osamocení fotbalisté v červeném. Když se podíváte, tak vlastně byli tam čtyři hráči na zakončení proti třem hráčům Kluže. To je hrozná chyba, ale přitom ta akce byla perfektní centr. A i Bonny Wilfried tím, že vyskočil, tak zmátl obránce a i brankáře a byla to perfektní branka, nebo nádherná branka. Tady radost.